Čau. Právě natáčím své první video na tyhle stránky a hned se vyskytl problém. Problém je takový, že není to samozřejmě žádný problém se stránkama. Problém je takový, že se mně vyskytl na čele takový menší potíž, takový mediárek. Já vám to tedy ukážu. Na první pohled to nemusíte vědět. Já jsem to třeba hledal v zrcadle, protože mi to bylo dlouho, ale nakonec jsem to našel, takže se sami podívejte. Jsem si takhle tam sponku, abyste to pořádně viděli, jo? Nevím, jestli ho vidíte, tady takhle, tady přesně, tady je. Vidíte? Jo. Možná není vidět, nevím. Každopádně jsem si rozhodl, že vám to natočíme. Tak. Jsi na věc. Ježiši, co to? To je já mě. Ježišmarja. Blbá tempera, sakra. Počkejte. Blbá tempera. Dobrý. No, ježiši, no to je hrůza. No. To je to super, no tak zase čau příště.